jako pozoruje predátor, mě prvně vidíš nějaký nejde, bez onoho, bez energie. Já to nebudu na sebe, já to budu na sebe takhle, víš co? Až to nevíš na mě. To je debil. Že vlastně, já jsem starý pes, mě 47. To je debil. Jak napil, prosím. Moje mladá nemůže mít stíhačku, protože by se zabila. Já nemůžu mít prostě Superbike GP, protože bych se zabil. A jaká byla otázka? Čo mele? Mava šasy, more máte, znáte karate, znáte normálně tvrdší formu karate, Kyokushin karate. Kyokushin karate, já mám rád Aikido, Taekwondo, ty vole, i co mám to rád, Stylo, Tekken 3, more, Namco, vole, m***tě. Já se omlouvám. Mě to mrzí, mamko, mě to mrzí, já chci ty kelinky, vole, drž, mamko, družíš mi, mě trvíky 18 pomalu, let, 13 let. Taskabanu! Můj táta mě polival vodou, sprchoval nás, že si koupil rybičky a oni mu pokřípali, neudělal na tom prachy, tak nás sprchoval studenou vodou a já jsem jedinej nebrečel. Takže prostě, proto zpívám písničku Máma, jinak tati... More bráka se žral z řízek, vole, jsem na záku, vole, řekl, že se se mnou rozdělil, přitom to nebyla pravda, dostal facky, takový bomby dostal! Tak je brácho, je. Hodně. Frajer, přes nějaký média, jo, virtuální virtualita, vole, mi přijde, vole, že to vypadá, že budu. Apple, virtuální Apple, virtualita? Zemřel, co to vůbec je? Dáme si páku. Já nemám kšeltovku, kámo. Já, zase se vymlouváš, ty vole. Já, protože jsem starší, ano. Tak ti dávám jako mladší, si můžeš vybrat. Já nejsem Japonec, aby si mě respektoval. Konnichiwa! Tak moje příprava je taková, že prostě třeba, já nevím, prostě třeba jedu, ty ne. Bacho, klid, hey. Klid. Moje příprava je prostě v klidu, já jsem vám chtěl něco ukázat, jako něco na stole. Připravě něco říct. Počkej, tady to je moje příprava, můžu? Napál mě ze zádu, budeš frajer. To je moje příprava, tady to. Tam jde o to, že prostě člověk, co je dlouho vzhůru, tak vlastně po nějakých, je to prostě taková studie, po 4 dnech ty odchází nejdřív sluch. Máš prostě halucinace, jdeš třeba ve městě a najednou slyšíš ve vchodě, pojď sem, tam jdeš a tam nikdo není, je tam popelnice. Jo, potom prostě to, potom druhá věc, co ti odchází ti motorika. Začínáš se chovat prostě jako smažka, chodíš prostě, myslíš, že jdeš dobře a najednou už, bráško, máš něco, to už je 5. den, 6. den už jsi moc a vidíš robotický ptáky. Za první poprosím režii, aby mi dala vodu, protože jsem si dal jakoby s kámošema zelí, jo. A mám suchý rty, napil bych se a já chci prostě trošku se vzhledět v tom, co dělám, takže to prostě pobírám jako z jiný stránky, more. Klid, Blášku, říkal, zpomal jsem. On má úplně suchou hubu, to počuji jak rozpráva a jak se mu nedotýkají úplně, jenom nedívají se. On má suchý jazyk úplně, kamaráde. Co dieta? Jestli stále se řídíš dietu podle Labrichty, to znamená Monstra Piškoty, nebo už máš třeba i nějakou novou dietu? Takže ba je taková, že v životě je vždycky bajka a já jsem rád hlavně za Clash of the Stars, což je každopádně, teďka jsem viděl McGregora, prestižní soutěži, v té nejvyšší vrcholové soutěži ve vesmíru jsem viděl McGregora, vstoupil prostě přímo do klece a jenom viděl sebe a užívám si to, kopačky, tady to a hlavně bavíte mě, mám to rád a hlavně víte proč, tohle to jakože, víte co, můžu si dovolit prostě mít atypický, jakoby prostě before, když mám atypickýho soupeře a já si užívám prostě ten zápas prostě. Hlavně, počkej, brzy brácho. Já se nudím, brácho, zatím, ty keci mi nebaví. Kledu, jako, nebaví tě to, jo? Já říkám od začátku, že co vám říkám, takhle vám to říkám. Takže tak. Okay. Snixi, tento krásný favorit. Děkuju. Láskaři ti věří. Já jsem ninja, brácho, pojď. FC na PlayStationu. More, myslíš, že mám Suspensor Venom jenom tak? Že mám Suspensor Venom jenom tak? Na takovým, prostě, viděl jsi Batmana? Takovýmhle konceptu logiky nebo intelektu. Takhle. Prostě bych viděl, prostě... Viděl jsi Batmana? Novodobých tiskovek. Já se nudím, vole. Hele. Hej, vole, on mě strapňuje, ty vole. Asi má ego až na půdu, ty vole. Jednou jsem četl takovej komentář, že největší bitka mezi námi byla, kdyby někdo dal prej do prostě klece piko, že bychom se o to poprali. Tak nevím, jestli to je pravda. Já tak neberu už 4 dny, jak si to vidět, kamaráde. Tak si, první otázka na tebe. Jak se má Petra Kvitová? Tak Petra Kvitová. Je to jeho láska? Vysoko. Zabiju tě! Bonduel! Hrášek z mrkví. Hej, žralok. More, čelisti. Jednička ruka. Hej, more, já, more, viděl jedničku čelisti. Ten vrtulník byl já už viděl ten vrtulník, kámo, ten vrtulník se potápěl. Vole, mě bylo 12 let a vrtulník, vole, šel do čelisti jednička. Já šel do a jenom vydáš nové album.
Ještě jednou. No, je to zapláš teraz, když jo. Když si vzpomeneš úvod té konference, jak tam seděl smutný potichu, jo, chytil stavy jak. Zdravím svý sponzory, prosím vás sponzory, ještě mi chybí 15, počkej 15 tisíc a potřebuji jakože zaplatit vodu. Tak, mám pro každého pár dvě otázky. Moje mladá, já poprosím režii o umístění telefonního čísladu na pátek. Její brzo budu zvedat telefony a budete moci otázky do živého vysílání. Na Vodafone. Já jsem si dneska řekl, že to prostě provedu světsky a prostě vysvětlím, jak se věci mají. Já v mém životě je změna a já... Máme musím... tady telefonní hovory, pojď zpátky na místo a jdeme si je poslechnout, jdeme na první z nich. More. Jo, tak jenom, že to vypadá dobře, no. A tak mu aspoň napal Snakesovi. Ten... Ne, to zase jako napal, jako. Já čekám, až už zautočí, já jsem takovej. Já nelžu. Takže prostě moje mladá prostě je právnička, takže já prostě mi řekla svým interaktem, hej, nedělej frajera, počkej, já se omluvám, hej, ty jsi tak chytal, hej, počkej, takže moje mladá je slovenská právnička, hej, drž, počkej, já to, jmenuje se Sisi Norenova. Děláte nějaký testy na drogy před těma zápasama? Ne, neděláme. Myslím si, že nikomu by nepomohlo, kdyby tam pod vlivem šel, takže myslím, že bojovníci jsou dost odpovědní na to, aby se toho vyvarovali. Taký keci, jestli jsem City nebo někoho to zajímá, ty vole, lidi umírají ve válce, ty vole, nikdo nemá co žrát, děti nemají tušky do školy a ty tady řešíš, jestli my dva se sjetí, děti nemají pistáci, každopádně, to je bejt setkem, ty vole, jakože... Či pistolek to povrátí? Zůstaňte vzadu, tak. Pokusme v režii. Tam věc, podívejte, čo mají pravení, plášť. Tak pojďte na váš terdo. Čo tam má za plášť? Ach, ty má ti lidi tady, ty mě. Jsi v klidu. Pojďte, teď zkuste bez zbytky. Run, podívejte, dám si jdu se do jeden, jestli jdem druhému do očí. Hey, jde mi fréra. Já si já nemůžu, hey. Já skakovat, ty vole, to nejde. Ne, vole, ty mě nebudeš rozhazovat. To se nebudu takhle mlátit tady ty děti, ty vole. No, jsem zvědavý. Kdy to je? Tento víkend či ten další až?